Dobrý den, dámy a pánové, já vás opět vítám v online prostoru v této nejisté době a věřím, že jste tady rádi, dobrovolně a že si teďka chvilku budeme povídat o velmi zajímavé soustavě, která se nazývá Kožní. No, zajímavé. Já říkám, že je zajímavé všechno, ale mně to tak přijde, tak věřím, že i někomu z vás, když se potom zamyslíme nad tou soustavou, budeme si o ní povídat, takže si řeknete, wow, to je fakt super, to naše tělo to má skvěle v uvozovkách vymyšlené. Tak pojďme na to. Kůže je naším největším orgánem. Kdybychom změřili povrch kůže, průměrného člověka, dospělého, dostali bychom se na hodnotu kolem 2 metrů čtverečních, což je poměrně hodně. Někoho z vás možná překvapí, že se kůže bere jako orgán. Ano, je to orgán, je to nějaký prostorový útvar, je to útvar, který plní svoji funkci, má tam specializované buňky, takže to splňuje parametry vymezení orgánu jako takového. No a kůže má samozřejmě mnoho, mnoho velmi důležitých a rozmanitých funkcí, tak pojďme na ně. Funkce číslo jedna je ochrana našeho těla, ochrana našeho vnitřního těla. A je to ochrana před poškozením, ochrana před různými patogeny, před cizorodnými látkami, parazity a podobně. Kdybychom se zamysleli nad tím, kde je naše kůže nejtlustší, tak vám asi dojde, že to je ve spodní části. Chodidla obsahují opravdu kůži poměrně stlustělou. No ještě aby ne, protože my je hodně namáháme, nebo tuto oblast velmi namáháme, tak už musí vydržet tlak celého našeho těla. Tady vidíte fotografii člověka, který chodí na boso, Zkuste si to zejména v létě, je to úplně optimální, jednak to prospěje metabolismu, jednak se nám tolik nezapařují nohy, no a může to být jakási prevence proti plochým nohám, takže super věc. Ba Bacha na vosy a včelky, to zase nemusí být tak příjemné. Kůže nás také chrání před UV zářením. Sluníčko je těleso, které je pro náš život nezbytné, nezbytný. No a ovšem na druhou stranu, kromě tepla, tak to slunce vysílá na naší planetu i UV záření. Bez něho by nemohl existovat život, na tom se shodneme. UV záření potřebují zejména rostliny, ale i my lidé. Ovšem velké dávky UV záření jsou nepříjemné, protože toto elektromagnetické vlnění dokáže likvidovat DNA. No a potom hrozí například rakovina. A na naše tělo musí mít nějaký mechanismus, jak se bránit, má ho zase připraven, vymyšlen, a to je zatmavení kůže v okamžiku, kdy jsme vystaveni slunečnímu záření. To neplatí úplně pro lidi, kteří žijí v Africe. Černoši mají černou barvu kůže od narození, protože oni to opravdu potřebují. V té rovníkové oblasti je to sluneční záření nejintenzivnější. Toto ale neplatí u všech. Jsou lidé, kteří se, určitě to znáte, jdou na hodinku na sluníčko a jsou krásně opálení. A pak jsme my, chudáci, kteří i když jsme na sluníčku, Bůh ví, jak dlouho, tak jsme pořád bílí jako sír a při nejlepším z červenáme jako rák. Takže můžeme akorát závidět. Kromě toho v naší kůži vzniká vitamin D, takže opalovat se, vystavit se na chvilku tomu sluníčku je určitě záhodno a vitamin D má velký vliv na rozvoj kostí, kosterní soustavy především. Naše kůže dokáže střebávat látky. Ale nejsou to úplně látky rozpustné ve vodě, proto aby se ty látky vstřebaly, tak je optimální, aby byly rozpustné v nějakých tucích olejích. No a vy, když chcete, aby se vám nějaká látka vstřebala, tak použijete takzvanou mastičku. No a mastička, proč se takhle nazývá, je mastná, je tam olejovitý základ, jo? takže opravdu dokáže ty látky vstřebat. Na druhou stranu naše kůže e, látky vydává. Ona totiž obsahuje celou řadu žláz. E, jsou to žlázy, dejme tomu potní, žlázy mazové a pachové. Tyto mazové pachové jsou hodně intenziv, nebo hodně intenzivně fungují, zejména v období puberty, takže tam je zapotřebí dodržovat zvýšenou hygienu. Máme tady žlázy mléčné, to nás vlastně definuje. My jsme savci, mamália, savci právě proto, že novorozeněta nebo děti po narození sají to mateřské mléko. No a ty mléčné žlázy mají právě původ v kůži. Vzpomeňte si, my jsme si povídali o vejcrodých savcích a říkali jsme si, že původně nebyly žádné bradavky a původně ty mléčné žlázy pravděpodobně vznikly z nějakých žláz potních. To mléko se jakoby potilo, teprve až evolučně došlo k vývoji těch bradavek. Takže ty mají například už vačnaci, vačnaci mají takové jednoduché bradavky. No, a naše kůže slouží i k ochlazování, ona tedy produkuje pot, to už jsme si zmiňovali, a ten pot se krásně rozloží po té kůži a začne se odpařovat. Odpařování potu je endotermní děj, ona potřebuje energii, tu energii spotřebovává, no a tím pádem dochází k nějakému ochlazení. Nejhorší varianta je, když jsme v nějakém prostředí, které je horké a ve vzduchu máte velikánskou vzdušnou vlhkost. Pak to odpařování nefunguje, no a vy se cítíte úplně tak nepříjemně, je to takové to dusno, když opravdu je parné, horké léto, velká vlhkost, tak je to pro to tělo úplně, úplně foj, určitě víte, znáte. No, a z naší kůže vyrůstají nějaké kožní deriváty, ty znáte taky moc dobře. Jsou to vlasy, jsou to chlupy, no a jsou to nechty. V poslední době takové ty módní trendy směřovaly k tomu, že optimální je úplně holé tělo, no ale. Ono se to zlomilo před pár lety a dívky začínají být hrdé prostě na to, jaké jsou. A, takže byla taková moda, nebo opravdu hodně dívek se nestědělo ukazovat i s přirozeným ochlupením. A To už je asi na každém, jestli se mu to líbí nebo ne, a, jestli to pro něj má nějakou hodnotu nebo ne. Takže tohle nebudu určitě hodnotit. No a dokonce my máme v kůži uložené hmatové buňky. Zase, když si sáhnete, posaháte, tak cítíte nějaký tlak a. a vy určitě víte, že existují lidé, kteří mají problémy se zrakem, jsou to třeba lidé i nevidomí a oni potom využívají svoje prsty ke čtení, využívají takzvané brailovo písmo. Já mám ve škole vždycky připravenou knihu, která je vytěštěna v tomto písmu a když to zkoušíme, tak téměř nikdo z nás nedokáže rozeznat ty jednotlivé tečky. Ono opravdu to vyžaduje určitý cvik a ti lidé, protože jim nic jiného nezbývá, tak se počase opravdu naučí vnímat ty tečičky. Řekněme, že ten smysl, ten hmat, se jim úplně zintenzivní. Jo? Když jo, budeme pracovat s nějakým naším smyslem více, tak ono, on se do jisté míry zdokonalí. Naším takovým nejdůležitějším smyslem je zrak. Zrakem vnímáme asi 80% veškerých informací. No a právě když o zrak přicházíme nebo přejdeme, tak je to velmi, velmi problematické. No a naše kůže je i zásobárna. To také moc dobře víte. Někteří s tím bojují celý život a jsou lidé, kteří jenom pomyslí na jídlo a už přibírají. V kůži totiž jsou nebo máme uložené tukové zásoby. To je ještě pravděpodobně takový evoluční zbytek z doby, kdy člověk nemohl přijít k potravě tak snadno, čili tam to fungovalo pravděpodobně tak, že se ulovil nějaký mamut, byly velikánské hody, člověk se najedl, přejedl, uložil si zásoby a potom třeba dva týdny nejedl. Bohužel, tato evoluční věcička je pro nás teď kontraproduktivní, protože minimálně evropané obecně mají jídlo na každém rohu, no a my přijímáme toho jídla nadbytek, často je to jídlo, které je hodně sladké, tučné, takže se ty zásoby ukládají jedna radost. Tak a pojďme se podívat na stavbu té kůže. Tady vás poprosím zase, jestli byste si mohli do sešitu udělat obrázek a nebude to nic překvapivého, bude to určitě jasné. Tak pojďme. Derivát kůže, který často opravdu pokrývá, dejme tomu většinu, většinu naší horní části jsou vlasy, chlupy, je to nějaké ochlupení. Dejme tomu, že tady máme tedy vlas. Na horní části potom se nachází pokožka. Pokožka obsahuje většinou mrtvé zrohovatělé buňky a ona se nám celý den odlupuje, o tom ještě budu hovořit. Pokožka je poměrně tenoučka. Taková významná část pod tou pokožkou je škára. No a ve škáře jsou uložené takové ty výkonné orgány, to je poměrně důležitá vrstva. No a u počkářů potom máme e, tu část, která nás moc netěší, a to je nějaký podkožní vazivo a to je to místo, kde se právě ukládají ty naše tukové zásoby. Ono to má ale i význam. Tuk do jisté míry maličko nějakým způsobem může izolovat to tělo, ale neberte to tak, že kdo je tlustý, tak je happy v zimě, takhle to vůbec být nemusí, ono, tam je hodně parametrů. Potom tady máme vlasovou cibulku, to je ukotvení toho daného vlasu. Vy možná znáte z detektivních příběhů, že se dá z vlasu určit DNA. No, dá, ale pozor, ne ze samotného vlasu. Ten vlas nebo chlup musí mít právě tuto vlasovou cibulku. Jinak, bohužel, co se týče DNA, mají kriminalisté smůlu. Pak tady je mazová žláza. Naše chloubky a vlasy se neustále promazávají, takže znáte třeba lidi, kteří mají hodně suché vlasy, kdy tyhle ty mazové žlázy tolik nefungují. Naopak, některým lidem se opravdu mastí ty vlasy velice rychle, takže oni se musí koupat nebo mít hlavu optimálně každý den. U některým to stačí třeba jednou za dva dny, takže je to zase hodně individuální. Pak tady máme svalík, takzvaný vstřimovač vlasu a vy znáte určitě pocit takzvané husí kůže. Z evolučního hlediska pravděpodobně šlo o to, že když se nám ty chloubky naježily, tak tam vznikly vzduchové bublinky a ty nás izolovaly. Byla to asi taková další ochrana před zimou. Dnes, když se podíváte na chloubky, tak jsme hodně prořídlí, protože nosíme oblečení, že jo? A ono pravděpodobně už to má jenom pouze nějaký emocionální efekt. Je to spojeno s našimi emocemi, když nás něco, když nás něco natchne, že, tak máme tuto husí kůži. Tak, jasná věc. No a, a potní žlázy, podívejte se, tam, ta žláza je taková stočená, tam právě se filtruje ta voda a, a dochází k pocení. A ještě jsme si zmiňovali to hmatové, hmatové tělísko. Jo, díky naší kůži můžeme opravdu vnímat tlak, bolest, můžeme vnímat, dejme tomu, chlad, teplo. Takže těch možností je tam hodně. Ta tělíska jsou rozmanitá. Tak, a jdeme na pokošku. Pokožka je tvořená několika vrstvami buněk a já už jsem to zmiňoval, ty horní buňky jsou mrtvé, jsou zrohovatělé a odlupují se nám během dne. Když utíráte prach v domácnosti, tak vězte, že velká část toho prachu jsou odmřelé buňky vašeho tělíčka. No a těmito buňkami se někdo živí. V postílce máte mnoho návštěvníků, i když je nevidíte, jsou tam a Karína, roztoči, tak a tyto roztoči se tedy živí vašimi buňkami, takže je to pro ně úplně úplná hostina. Někdy se stane, že se ta uh, horní část uh, pokožky odlupuje intenzivněji, to je zejména při nějakém spálení od sluníčka. Možná jste to zažili, když se vám ta pokožka odlupuje po cárech. Toto úplně by se dít nedělo, to je špatné znamení, že něco není úplně úplně dobře. No a zde se nachází právě ten pigment ve spodní části pokožky, je to ten melanin. A tady vidíte hezkou mapku, která vám ukazuje, jak je to barvivo rozložené a je tady krásný trend, kdy směrem k rovníku je barva kůže lidí tmavší. Dává to smysl, protože na rovníku je to Záření intenzivnější a to dělo potřebuje se chránit. Vezměte si, že černá barva nebo tmavá barva přitahuje sluneční záření, na druhou stranu je to ochrana. No a evolučně právě vyhrál systém té ochrany. Jo, I když uh, ta černá barva přitahuje sluneční záření více než světlá kůže, uh, tak evolučně se ukázalo, že ta ochrana je důležitější a proto černoši. Dokážou fungovat bez poškození těch jednotlivých buněk a oni mají i vypracovaný systém nějakého ochlazování. Jo, často když si vezmete potom vytrvalostní běžce, tak maratony různě vyhrávají zejména černoši, kteří jsou stavěni trošičku jiným způsobem než běloši. Tady potom vidíte nějakou škálu, je to takzvaný kožní diagram a dermatologové odborníci na kůži potom mohou vám stanovit, jaký máte, jakou máte pigmentaci v té kůži. Jo, barva pokožky, co se týče planety, je různorodá. A tady důležitá věc, barva kůže nehraje žádnou roli v nějakém kvalitativním hodnocení člověka. To, jestli má člověk kůži světlou, tmavou, nažloutlou, je úplně, úplně jedno a my vždycky hodnotíme charakter. To je alfa a omega, charakter. To, že má někdo jinou kůži, neznamená vůbec, ale vůbec nic. Tak, to je vám určitě taky jasné. Pojďme dál, jdeme na škáru. Škára je ta část, která zajišťuje pevnost, pružnost, ale bohužel naše tělíčko není úplně dokonalé ve všech ohledech a postupem času ono chřadne a je to vidět na této škáře, která s přibývajícím věkem ztrácí svoji pružnost. To znamená, v mládí je ta pokožka hladká, vyhlazená, krásná. No a ve stáří je ještě krásnější, že jo? protože získáváme vrázky, které dělají zejména muže takovými fešáky. Udív, jak je to určitě také. No ale zase, protože časopisy ukazují ty tváře hodně upravené a tak dál, tak hodně lidí potom chce si tu škáru neustále nebo tu pokušku napínat, takže podstupují různé procedury, píchají si nebo nechávají si píchat do kůže takzvaný botulotoxin, botulin, to je jed. Je tam hodně možností, jo? nebo nějaké Upravy. Další. No a hranice mezi škárou a pokožkou není úplně rovná. Podívejte se na vaše prstíky, a my tam máme takzvané papilární linie. A tohoto se využívá, protože všímaví lidé přišli na jednu věc. Neexistuje na zemi, i když to bude naše, naše jednovaječné dvojče, v, tak neexistuje člověk, který by měl úplně schodné papilární linie. No a tohoto se využívá v kriminalistice, věnuje se tomu obor daktiloskopie a vy určitě víte, taková základní věc v kriminálce, otisky prstů. Dneska ty otisky prstů už dokážou potom vyhodnocovat počítače. Kriminalisté tam mají několik záchytných bodů, které jsou pro ně důležité. Jsou tam ty různé kličky, oni je mají pojmenované a opravdu uh, ta identifikace na základě otisku prstů funguje, řekl bych, velmi dobře. No a je to uh, takový předstupeň uh, analýzy DNA, to je také docela, uh, docela dobrá metoda. No a právě v té škáře máme ty d, máme uh, základ těch derivátů, vyrůstají nám odsud vlasy, nechty a podobně, no a jsou zde ty jednotlivé žlázy. Tady potom máte dívku, která úplně není spokojená. Se svými vlasy. No a platí, že naše potní žlázy vyloučí v klidu asi litr potu za den. Toto číslo se rapidně mění s aktivitou pohybovou a mění se s vyšší teplotou. To znamená, čím vyšší teplota bude, čím vyšší tělesnou aktivitu budeme konat, a tak tím větší podíl potu vyloučíme z toho těla. To je jasně, jasné a logické. Dejte si pozor na to, že s potem se vylučují i minerální látky a pokud opravdu někdo sportuje velmi intenzivně, tak se může stát, že dojde do fáze křečí a tam je zapotřebí dodat tělu hlavně horčík, vápník, jo, nějaký jonty, jontový nápoj. No a tyto kožní žlázy fungují hlavně v pubertě a tam opravdu dochází vlivem těch hormonů, protože ty hormony pro tělo představují nával, tak jsou lidé šťastní, který to moc neovlivní a jsou lidé, kteří potom bojují s tou kůži a v tomto věku je to pro ně velmi citlivé, protože to je to období, kdy se chtějí líbit druhému pohlaví. A teď si vemte, najednou se chcete líbit klukům nebo holkám a najednou se vám po tváři udělají nějaké bubeny. To k tomu prostě patří, vůbec se toho neděste a při nějaké základní hygieně a při nějakém základním opečovávání by to mělo časem tedy předejít. Nějaký stoprocentní lék proti akné bohužel neexistuje. Těch návodů na internetu najdete spoustu, já jsem toho taky spoustu, spoustu on prostudoval a nakonec prostě to chce nechat odeznít věkem. No, někteří mají potom akné během celého života, takže to už je ale druhá věc. No a uh, my máme právě na povrchu uh, té kůže takzvaný kožní mas. Ten kožní mas je tam důležitý, on nás chrání před vysoušením, zabraňuje prostupu bakterií, ale někdy se stane, že opravdu ta intenzita produkce toho masu je velká, no a uh, dojde k ucpání pórů a potom vznikají tedy, vzniká to akné. No a podkožní vazivo, podkožní vazivo obsahuje hlavně tuk. Lidský tuk má jednu vlastnost zajímavou, on je takový opravdu intenzivně žlutý, to si nevymýšlím, je tomu tak a je to hlavně zásobárna tedy těch látek. Pokud chceme tuk odzásobit, tak to chce prostě dobrou stravu, pohyb a obecně větší výdej energie, než její příjem. To je asi jasné. Nevěřte na žádné zázračné pilulky, nic takového nefunguje. No a to by bylo všechno tedy to je Soustav je kožní a teď si podíváme na nějaké vady a onemocnění. Zakončíme to jako vždy. No, na této fotografii uh, máte takovou poměrně nepříjemnou vadu genetickou, kdy uh, lidem, opravdu, uh, jsou to takzvaní vlčí lidé, a ono jim velmi intenzivně rostou uh, deriváty kožní, hlavně tedy chloupky, já to tady budu mít. No, uh, taková velmi významná vada je albinismus. Uh, albinismus, uh, to znamená, že ten člověk netvoří uh, melanin, netvoří barvivo, A toto je velký problém hlavně v afrických národech, uh, nebo uh, tam, kde jsou obecně lidé, s černou kůží. Teď si vemte, že se vám narodí albín, a v některých vesnicích ještě úplně nemají tolik informací, a oni věří, že toto je prokletí. Ty albíni jsou tam potom pronásledováni, často to končí fatálně, takže opravdu oni musí z té vesnice utéct, musí se jich ujmout, a potom úplně někdo jiný. A je to velmi, velmi komplikované, nehledě na to, že jakékoliv sluneční záření ve větší míře jim poškozuje tu kůži. Jo? Takže albinismus neschopnost tvořit pigment. Vy to znáte hlavně u živočichů, ale opravdu je to i vada, která se může objevit u člověka. No a pak tady máme ty vlčí lidi, vlkodlačí syndrom, říká se tomu hypertrichóza, hyper jako hodně, trichom, tak to je nějaký výčnělek, a takže nadměrné ochlupení. No a hodně je to v Indii, potom ty v Indii, zase lidé v Indii věří, když se něco takového stane, že to je nějaké božské znamení. Jo, není, je to prostě odchylka, je to nějaká vada, která se v tom těličku objevila tady to spíše je problém estetický. Všimněte si, že na každém šprochu je pravdy trochu, když máme povídání o vlkodlacích, tak kde se to asi vzalo, jo? Pravděpodobně to byla ta hypertrichóza. No a v pubertě, já už jsem to zmiňoval, se může objevit akné, podívejte se, nadměrná produkce mazu, ty mazové žlázy opravdu jedou jako zblázněné, dojde k ucpání poru a potom se nám tam hromadí masa, ono to začne často i nissat. No, tady se úplně nedoporučuje nějaké vymačkávání, může to zanechat na tváři jizvy, takže pracovat s tím opatrně. No a určitě velký pozor je dát na jakékoliv poranění kůže, zejména větší, k těm nejhorším poraněním patří určitě popáleniny, ty se hojí asi nejhůře a tady vidíte popáleninu od ohně a pozor, bude ještě jedna kvádrstnější fotografie, tady vidíte popáleninu od kyseliny sírové. Je to velmi ne příjemné, velmi bolestivé a hojí se to hodně dlouho. No, protože já jsem chemik a rád experimentuji, tak jsem dělal pokusy se sírou a trošku jsem to podcenil a síra mi a skočila na prstík a dodnes tam mám jizvu a hojelo se to opravdu dlouho, došlo úplně k propálení skoro až na kost, takže vím, o čem mluvím. No, a bohužel nadměrné slunění, ale nejen to, může vést k rakovině kůže, takže vy můžete mít na těle nějaké tmavé skvrnky. Tam potom je zapotřebí odlišovat, jestli to je nějaká piha nebo nějaké mateřské znamenko, nebo jestli to právě není nějaké tělísko, které by mohlo být rakovinotvorné, s rakovinným bujením. A tady je asi nejlepší navštívit dermatologa, navštívit specialistu, lékaře, on se na to podívá a měl by být schopný vám říci, o co se jedná. Vždy. Vždycky je lepší jakékoliv takovéto tělízko nechat vyšetřit, než potom litovat, že jsme něco takového neudělali. No a k takovým běžnějším vadám potom patří exémy. Takže to je nějaké podráždění té kůže, nadměrné rohovatění kůže, mohou sem patřit nějaké vyrobé problémy, ať už je to bradavice, ať už je to opár, ať už je to lupenka. A tady bohužel špatná zpráva pro ty, kteří někdy už v životě měli opár. A gratuluji, virus oparu ve vás pravděpodobně zůstane až do smrti a většinou se ty opary budou ukazovat v období, kdy budete oslabení, co se týče imunity. Jo, jakmile budete mít náběh na nějakou chorobu, velmi rád se objeví ten opar. Kdy ten virus se stane aktivní a zůstane pravděpodobně na smrti v naší DNA zakomponovan. To tak bohužel je. Opar, jistě znáte, je to virové onemocnění, takže pokud někdo má opar, určitě by neměl se s nikým líbat, určitě by neměl dávat napít ze své lahve, což samozřejmě v tomto období vůbec nehrozí a já tomu věřím. Tak, no a tady potom vidíte lupenku. Ta lupenka dokáže být velmi, velmi nepříjemná a tam se zkouší potom různé metody. Často třeba se ty lidé koupou ve vodě, se solí a tak dále a tak dále. Prý pomáhá hodně voda z mrtvého moře. No a dále onemocnění, jako jsou neštovice nebo zarděnky. Tady naštěstí u těch planých neštovic, kdo je Neštovic, kdo je uh, prodělá jednou, uh, tak už bě během toho života prodělat neměl. A naštěstí žijeme v době, kdy se nemusíme potýkat s pravými neštovicemi. Podívejte se na tu hrůzu, Variola, uh, tato nemoc byla bez. Mm, vyhlazena, zlikvidována. No a zásluhu na to mají mimochodem i Češi, čeští odborníci. Uh, bohužel, uh, teďka je situace taková, nebo bohužel, uh, musíme to přijmout jako fakt, uh, viry, bakterie se neustále vyvíjí, no a uh, vy víte, co nás teď trápí, došlo ke zmutování uh, nějakého viru. Naše tělo na to není úplně připraveno, zatím si hledá uh, látky, obrané a uvidíme, jak se to vyvine do budoucna. Jo, to, že jsme zmákli nějakou chorobu jako lidstvo, neznamená, že se nemůže objevit nová. No a tady bych chtěl takový závěrečný apel. Važme si, važte si lidí, kteří pracují ve vědě. Važte si lidí, pro které není těžké si vzdělávat, které to baví, které baví získávat informace, kteří se rádi ptají, proč, proč dám takový příklad. Každý den vychází a zachází slunce. Někdo to vezme jako fakt. Ale pak jsou lidé, kteří se zajímají už od malička, proč? Proč to tak je? Proč to sluníčko vyjde? Proč zajde? Proč se to děje s takovouhle frekvencí? Jo? Takže je důležité opravdu přemýšlet o tom okolním světě a hledat informace. A garantuji vám, čím víc toho víte, tím víc zjistíte, že toho víte málo a málo. Jo? Takže jasný. Tak to by bylo tedy takové zamyšlení na závěr. Já doufám, že vás video bavilo a budu se těšit u dalšího naslyšenou.